Dobrý den, dnes v magazínu TV Medicína Speciál začínáme sérii reportáží a besed, které nám přiblíží některá odborná pracoviště v městské nemocnici v Ostravě na Fifejdách. První díl věnujeme oddělení ortopedie. Ortopedické oddělení v městské nemocnici Ostrava má 70-letou tradici. Jedná se o pracoviště, které má v mnoha ohledech v rámci našeho regionu výjimečné postavení. Jsme relativně velké pracoviště, máme dvě lůžkové stanice, dohromady 60 lůžek, vlastní jednotku intenzivní péče a dva sály v denním provozu. Věnujeme se nejenom ortopedickým záležitostem, za ortopedickým operacím hlavně, ale i operačním řešení úrazů. Denně vlastně máme úrazovou ambulanci a pacienty, které zachytíme, u nás operujeme. Díky moderním miniinvazivním postupům se může většina pacientů vrátit i po úrazech do běžného života. Základními pilíři ortopedické operativy oddělení jsou však náhrady kloubů a artroskopické operace. Je tady tradice, těch endoprotéz děláme relativně hodně, s tím, že ten pacient je u nás odoperovaný, máme vlastní jednotku intenzivní péče, kde se o něho zase my staráme. Oddělení je nové, přestavěné, protože i pro toho pacienta samozřejmě důležité, v jakých podmínkách leží, když to není dlouho, týden, 10 dní, ale přeci jenom asi ten komfort je dneska vyžadován. Od nás, z našeho pracoviště, je potom pacient přímo z lůžka na lůžko překládán buď naši lůžkovou rehabilitaci, což je velmi dobré, anebo přímo do lázní k další následné péči. I ty implantáty, které do organismu člověk dostane, také musí být vyzkoušené, musí být dlouhodobě používané, musí s nimi být zkušenost toho pracoviště a musí být samozřejmě různé možnosti pro jak různé postižení těch kloubů, před tou operací třeba vrozené vady vyžadují jiné typy implantátů, tak jsou potom různé další specifikace a to je samozřejmě velmi důležité. Operace umělých kloubů je zásadní. Druhé jako stěžení počty provádíme operací artroskopie, to znamená provádíme standardní artroskopie kolen, včetně rekonstrukčních operací, to znamená jsou to stavy jak u poúrazových stavů, to znamená operace menisku, potom samozřejmě následně plastiky vazů, tak potom i operace kolen u běžných onemocnění. Druhý nejvyšší počet artroskopií provádíme u ramen. Právě s těmito zákroky má primář Mačák již 20-letou zkušenost. V době natáčení se ale na operačním sále právě prováděla artroskopie kolene a naše kamera byla u toho. Takže budeme provádět artroskopii kolenního kloubu. To znamená, miniinvazivní technikou zavedeme kameru do kloubu, prohledeme celý kloub a provedeme ošetření problémů, které jsou v tom kloubu. A součástí toho je diagnostika, je-li možné v budoucnu implantovat unikompartmentální náhradu, což znamená částečnou náhradu kolenního kloubu. Ty operace, protože jsou artroskopické, jsou nesmírně šetrné, to je jejich zásadní výhoda. Do toho ramene, kolene, lokte, kotníku se v podstatě dostáváte 5 mm vpichem, to znamená úplně malinkým poraněním té kůže, dovnitř do toho kloubu se dá kamera, zjistí se přesně nitrokloubní poranění nebo nitrokloubní problémy a z druhého stejného portu nebo v případě ramene třeba i více portů se potom provádí ošetření těchto buď zranění nebo onemocnění. Kromě artroskopických operací kolenních, ramenních a hlezených kloubů, čili kotníků, provádějí ortopedi v Ostravské městské nemocnici také artroskopie loketních kloubů. Což moc pracovišť, myslím, nedělá, je to poměrně jako složitější záležitost, ale zase, když to děláte častěji, tak s tím není velký problém. Jak už jsme zmínili na začátku, nejen zkušený tým operatérů a moderní postupy hrají pro pacienta důležitou roli. Nepodceňují zde ani komfort, který se zvýšil nedávnou rekonstrukcí. Pro nás při rekonstrukci bylo nejdůležitější spokojenost pacientů. To znamená, že dlouhodobě jsme viděli, že je problém s hygienou, takže po rekonstrukci má každý pokoj vlastní sociální zařízení, což je prvotní, co pacienti kvitují a jsou velmi spokojeni. Dále po rekonstrukci máme všechny pokoje klimatizovány, včetně pracoven personálu.
Lůžková část ortopedie tak díky úpravám splňuje moderní standardy. Neméně důležitý je ale i osobní přístup ošetřovatelského personálu k pacientům. Základ je v sehraných týmech, které na lůžkových odděleních pracují. Jejich profesionální přístup a empatické chování je zárukou kvalitní ošetřovatelské péče. A teď už pana primáře doktora Michala Mačáka vítám u nás ve studiu v televizi Polar. Dobrý den, pane primáři. Dobrý den. Pane primáři, v naší reportáži diváci viděli pracoviště ortopedického oddělení, viděli takzvané větší operační výkony, nicméně je mnoho dalších ortopedických problémů, se kterými se na vás pacienti obracejí. Které to jsou? Já bych se ještě zmínil k těm velkým operacím, jak jsme se bavili, tak my samozřejmě jako hlavní naše nosný program je endoprotetika, to znamená náhrada klouby umělými. Hlavně dominují kyčle a kolena a pak samozřejmě ramena, to jsou hlavní a velké operace, ale samozřejmě jde dělat velká operace i v jiných oblastech, jde udělat třeba velká operace i na noze, není to velký problém. A pro samotné ty lidi není tak podstatné ta oblast nebo velikost té operace, ale bychom jim pomohli. Nepomůže někomu, že někdo umí udělat velký kloub, když potom kulhá. Těch menších operací, nebo lépe řečeno, ne tak závažných, nebo ne tak rozsáhlých, jako jsou ty umělé klouby, my se zaměřujeme na artroskopické operace, což jsou mini-invazivní operace, vstup má 5 mm, dáme do kloubu kteréhokoliv v podstatě v těle, dominuje ale koleno, potom je rameno, loket, hlezený kloub nebo kotník. Jsme schopni dělat artroskopii zápěstí, kyčle i artroskopii kloubu na palci, na noze. A touto kamerou zjistíme problémy a dalšími vstupy potom ten problém řešíme. Hodně se hovoří právě o kyčlech a o kolenech, ale o ramení se až tak často nehovoří, přitom je to také velmi důležitá záležitost. Ano, často se o tom nehovoří. Já osobně tedy se na operace artroskopické ramen specializuji už asi 20 let. Za to dobu samozřejmě člověk prošel spoustu stáží, má vlastních přednášek a na kongresech vystupuje. Nicméně ta oblast mě velmi zajímá, baví, je to velmi zajímavé. Je to taky složité samozřejmě a vyžaduje to podstatně delší časový úsek na tom sále, lepší vybavení a ty operace jsou taky podstatně dražší než třeba u kolen. Uhum. A co se týče takzvaných těch, já to budu nazývat laicky, těch menších operačních výkonů, dejme tomu korekce vad nohy, vy jste mi před naší besedou říkal, že ono to dělá více pracovišť, nicméně vy to děláte tak trošku jinak. My v podstatě se specializujeme na takovou věc, že děláme operaci podle vymyšlenou vídeňským profesorem Vítkem a my na základě zkušeností jeho jsme de facto svým způsobem převzali, naučili jsme se to používat, to je samozřejmě taky velmi důležité, není dobré být jeden z prvních, kterého ten operátor operuje. Já to už dělám ještě z minulého pracoviště asi 8 let, tu korekci, jmenuje se to bočený palec, latinský hallux valgus. A genialita toho systému je v tom, že nám umožňuje perfektně udělat korekci a tomu pacientovi bez jakékoliv sádry a bez ničeho rychlý nástup potom do běžné činnosti. Kvalita lékařských pracovišť se posuzuje jednak podle vybavení přístrojového. Samozřejmě vaše pracoviště má nejmodernější přístrojové vybavení, ale neméně důležité je personální obsazení ať už lékařského personálu anebo ošetřovatelského personálu. Jak jste na tom u vás na oddělení? Jsme na tom relativně velmi dobře, protože řekněme, lékařský tým jako takový je stmelená skupina lidí, která si navzájem pomáhá, což si myslím, že je strašně důležité. Další věc je tam, což na co já velmi dbám, je vlastně výuka mladších kolegů a samozřejmě ten starší u té operace vždy garantuje dobrý výsledek, takže se nikdo nemusí bát, že by operoval mladší kolega, to vůbec ne. No a pak ti mladší mají většinou potom tendenci začínat některé nové postupy. A to jsou lékaři. Já mám plný stav lékařů, což si myslím, že může říct málo kdo v nemocnici, ale možná, že i v jiných nemocnicích, takže asi tam ti lékaři za něčím jdou. Ale samozřejmě velmi důležitá a nedílnou součástí dobrého výsledku je práce sester. A to samozřejmě sester na ambulanci, sester na lůžkách a sester na sále. Bez nich by to prostě nešlo. Ten doktor na běžném lůžku se vidí toho pacienta dvakrát denně, ale mezi tím jsou tam sestry, které ho musí ošetřovat a v našem případě většinou postavit na nohy, naučit chodit a dbát na dobrý výsledek té operace. Měla jsem možnost projít vaše oddělení, působilo to na mě velmi dobře, to znamená, že teď jste mi to potvrdil tedy. Je to tak, určitě. To je jako, já jsem přemýšlel, když jste o tom mluvila, jestli je důležitější ty přístroje nebo ty lidi. Samozřejmě bez těch přístrojů to asi nejde, ale bez těch lidí taky ne, takže to je určitě
kombinace důležitá. To je úplně skvělý závěr našeho rozhovoru. Já vám děkuji za návštěvu u nás ve studiu a přeji hodně zdaru vaší práci. Mějte se pěkně, nashledanou. Děkuji za pozornost, nashledanou. Vám děkuji za pozornost, naviděnou. Thank you.